odpoví neúspěšnou střelu, ale útočním doskokem a Mangas si ještě jde pro koš. Lamp all three. Neúspěšná trojka a obraný doskok pro Mangase, který už se opět rozbíhá a věří se na tříbodovou střelu. Na poslední vteřiny minutní desetiminutovky. Tradiční střela. Ale tak, jak vidno, tak na folimance samozřejmě má obok. Na trochu rozhodit, zpomalit ten vstup do utkání ze strany USK. Aktivita trochu solidnosti a jednotnosti by určitě prospěl. Tak neagresivní show na té akci pick and roll. Johnson zbíhá přímo ke koši. Dobře. Bitva o míč. Dopadl.